Přátelé, osmá hodina odbyla, zahajovací dvojice dnešní úvodní soutěže reprezentuje stáj Equileus Praha, Loreta Tři a Lucie Melmerová. Dvojice bez chyby v čase 76,56 sekundy. Kalipaté a Tereza Svobodová, dvojice o křetických barvách. Je zajištěno, protože i druhá dvojice prošla bezchybně základním parkourem. Pojďme tedy dál. Leona Čtyři a Kateřina Sedáková. Thank you.
třetí dvojice byla Vecky Miláš na konce 74-35. Je tady Evita a Eliška Snedlova. To byla Eliška Astrédlová a Evita 11, dokončili si jednou chybou, takže mají na svém pontě 4 trestné body. Penelope 3 a Natálie Nenko. Čas této dvojice je 87-16. Celkem 6 trestných bodů mají na svém kontě. Chili Rouge a Lucie Melmerová. To je sedmá startující dvojice. Lucie Melmerová zahajovala s Loretou.
aktuální informace nakonec odstartuje i o Kadero P a Tereza Matoušová, takže pokud je připravena, může vstoupit do kolbiště. Až poté by startovala Lucie Mámerová a Čeruš. Jelikož Lucie Mámerová má dva koně stejný jako Tereza Svobodová. Takže v kolbišti Vokady Europe a Tereza Matoušová. Na poslední překážce, takže celkem 8 trestných bodů a čas byl 68-99. Teď tedy Lucie Mámerová a Čeliruš. Čas byl 70, 4, 76, takže si přivezla jednu chybu, tedy
4 trestné body. Tedy Cedo Tereza Svobodová, poslední dvojice základní části dnešní úvodní soutěže. Čtvrtá dvojice, která půjde do rozeskakování, často 70-93. Rozeskakování na překážkách číslo 3, 4, 7, AB, 9, 10, 11 a 13. Ještě jednou, 3, 4, 7, AB, 9, 10, 11, 13. Čtyři bezchybné dvojice, první půjde do leta, Smutí Memerovou, dále pak Kalifa T s Terezou Svobodovou, Leona 4 s Kateřinou Firákovou a poslední tedy Z opět s Terezou Svobodovou.